Od úterý stojí ve Žďáře nad Sázavou dva nové oranžové kontejnery Diakonie Broumov. Do nádob na městské tržnici a u Tokozu mohou lidé odkládat nepotřebné oblečení, lůžkoviny, ručníky nebo boty svázané po párech. Kompletní seznam věcí, které je zde možné odložit, je na každém kontejneru nebo na webových stránkách Diakonie. Je lepší dávat po menších igelitových sáčcích nebo pytlích, protože máme s tím zkušenosti takové, že když se tam dá velký pytel, tak se otvor ucpe. Ta perioda je dvakrát za týden, pondělí a ke konci týdne, aby se to na víkend vyprázdnilo. Město si od nádob slibuje zmenšení objemu textilu v komunálním odpadu a na sběrném dvoře. Kontejnery na textil jsou rozšířením sbírek, které Diakonie pořádá pravidelně dvakrát ročně v garážích městské policie. V celé republice je momentálně asi 130 těchto nádob, z toho 10 v kraji Vysočina.